nebydlí, meňoňo. Lili. Lili. Tam ne. Pojď, Tuduj. Pojď, mamo. Pojď. Lilo. Máma Lili, chcete si hrát s miminkem? Jo? Chcete si jít hrát? Ano, otevřem, otevřem. Šikulka. Já zvednu. Up. Tak. Pozor, Lili, pozor. Pozor, Lili, co to dělá? Ještě. Pozor. Pojď, jdeme dolů. Dolů. Tak pojď. Ruku. Jdeme dolů, hop. A... Opale. Opale. Hopi, hopi. Hop, hop, hop. Hop. Děkuju. Dáš mi taky? Ne? Ty máš králička tady. Hop, hop, hop. Bav! Lili. Bav! Ба! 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 Ту-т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 у. Маленько так. Ту-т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 у. Tu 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 tu. Kaka kaka. Ne, kaka kaka lo omlí. Se lo je fe. Lo lo lo. Tu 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 tu. Tu tu za beseda. Kak. Kaka lo lo lo. Se lo matřík to. Kak. Ne. Pop. Pop. Pop za beseda. Pop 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 pop. Ba.
Kolik je Dominika? Dominikovi? 3, 4. 34. 34. Myslím. 30. Už mu bude brzo 35. Už můžeš udělat 3 a 5. 35. Jo? Krásný. To je kolik je Dominikovi? 35. 35. Tak tady je 35. To je pro Dominika cupcake. Jo. Jo, jo. Vypadá pláž v lednu. A docela dobrý lednový den. Že sluníčko. Od čeho to je? Od Tubíka trika, ukaž nám ho. Ne. Ukaž nám, jak to děláš, zlatíčku. Ne. A co ty taky to? Ty jed. Oj, oj, oj. No, to budou mít radost lidi, že si nemůžou sednout teďka. Dokud nezaprší. Víš co, já myslím, že to pak utřem magvonem. Je to dobrý nápad? Ne. Jo. Ne. Na lavičku jsme neměli malovat. Zbíráme to, jsme se dohodli. To bude lepší to trochu utřít. Ty krásně meješ. Super. Lili, chceš taky utírat? Já se můj. No, ještě trochu. Já se mumí. Lili serpuje. Ještě udělej stojí. Lilinko, ještě se postav. Tam patří nožičky. Ty máš nožičky. Ano, a kde stojí? Čikulka! To se hejbe, viď? Ty jsi čikulka moje. Ty jsi surfař. Super, super, Lilu. To se hejbe, viď? Oj. Patrně, patrně. Pozor. No, ty jsi šikulka. Šikulka moje.
Babičko, ty jsi tak šikovka. To bych to fakt všechno celý umyl. Mami, pomoct mi. Utíká nám Lily. Počkej. עוד שעה משתרה לו. מחלקת חקירות. מזאפ. הוא עובד במזאפ. מה זה מזאפ? Tobí Lilinka ti pomáhá, abyste to vybarvili spolu. Tak jí to řekni hezky příště, jo? Řekni, já chci vybarvovat sám, Lilinko.